by byla škoda toho nevyužít, vidět všechny český a slovenský závodníky, kteří tady budou na startu v Plzni. Na trať, vlastně tady jsme v okolí startu a cíle, když začíná okruh směrem na Červený Hrádek, lehkým sjezdem, následně stoupání otevřené roviny a dá se říct, až do vesnice Kyšice je to poměrně poklidný. Vás takhle trošku zol? A jedeme k nájezdu přivaděči z dálnice od Prahy, kde si myslím, že nad vesnici Letkov je jeden z nejtěžších úseků. Není to asi úplně kopec, který vypadá z pohledu diváka vyloženě těžce, ale když ho pojede člověk 12krát, tak se bude zajídat. Rychlý sjezd po široké cestě na kruhový objezd do Letkova. A následně si myslím jedna z mála částí okruhu, kde si člověk může v pelotonu trochu chvilku opravdu odpočinout, než najede do technické finální pasáže z Božkova směrem k cíli. Tady vyjíždíme z Božkova, kde je první úsek poměrně velmi prudký a když vedeme z města nebo z části tady, tak je to hodně otevřený, kde může mít velký vliv faktor vítr, protože pokud to bude po větru, tak ten kopec je hodně rychlý a náročný, když by foukalo proti, tak je to hodně hákový, ale já věřím, že tady buď to bude foukat z boku, nebo že to bude po větru. A předpokládám, že z finální skupiny, která tady bude, tak se o vítězi, pokud někdo bude chtít, tak se rozhodne o vítězi tady a nebude čekat na zbytečného špurta. A jak řekl, že za ty poslední roky, kdy svazy cyklistiky dali povinnost k účasti na mistrovství světa i účast na mistrovství republiky, tak se toho účastní většinou všichni český i slovenský závodníci z World Touru programem o víkendu, který bude spojen s cyklistikou, ale i tím, že tady může být ta přidaná hodnota toho, že opravdu je to blízko pro spoustu lidí z Čech a mistrovství republiky bývaly poměrně daleko, takže by byla škoda toho nevyužít, vidět všechny český a slovenský závodníky nebo většinu z nich, kteří tady budou na startu v Plzni. Těším se na vás.